branky a brankoviště. Tvrdý zákrok, snad bude všechno v pořádku. Tam zůstává, myslím, že to vidím dobře, Filip Seman. Nějaký útočník z Fousy a to tak vypadá na 36-letého Matadora. Tady to do poruby nemá daleko, je to odchovanec havířovského hokeje. Bude to tady vidět, tam se střetli dva hráči Jihlavy, podívejte se, šli tam do toho oba dva. Ještě tomu pomáhl jeden z porubských. Tak doufejme, že havířovský rodák a odchovanec Filip Seman bude v pořádku. No, ale zatím to nevypadá vůbec dobře. Ano, no, to není pěkný obrázek. Tohle se nedívá dobře. No, to by byla ztráta pro Jihlavské, kteří už v dnešním zápase jim chybí jejich dlouholetá opora. Tomáš Čachocký, zvaný Čagy. A teďka by chyběl další zkušený hráč. No a když se vrátím k těm výsledkům obou týmů, tam teďka, ano, záchranáři už běží. Pozdě, ale přece. Nosítka, no, tam Filip Seman nevypadá, že by mohl posvít. Docela by mě zajímalo, proč to tak dlouho trvá, no. A popřejme hodně štěstí a zdraví hlavně Filipu Semanovi. Říkám, no, s tou nohou to tam nevypadá vůbec dobře. Filip se nebyl schopen ani postavit a po 2,5 minutách zápas pro něj končí. A to byl jeden z hráčů, na kterého jsem se moc těšil. Je to takový ten rváček, ten běc, který jde do všeho po hlavě. Nic nevypadá.